kam ta moje role půjde, kdybychom prozradili, tak už vlastně zbytečný o tom mluvit. Vlastně po dvou letech jsme se viděli s tím Gampem víceméně. Takže mě radostně přivítal kolegiálně, což svědčí o tom, že psi jsou samozřejmě chytřejší, než si myslíme. Ono to teď je důležitý a ten pes nám to taky ukazuje s úsměvnou spontanitou. On najednou zbystří, když se má točit a jak se ho zve akce, tak vlastně většinou udělá to, co se po něm chce. Jednička se mě líbila. Já mám rád psy. Že to všechno zahrálo dohromady, tak jsem to přijal s velkou radostí. Vo filme hrám Ivanu, která má prezývku Kostička. Mně se to neskutečně líbí, lebo tak ma pomenuje vo filme Gump. Láska, myslím, že tam má být a malinko se nám ten Richard Krajčo zamiloval. S jejím půvabem si myslím, že oříšek nám asi neodolá. To spojení krásně vyšlo, myslím si, že to diváci uvidí. Někdy jsem chcela žít taký psí život, tak možná, že se porozprávám s Gumpom. Někdy mám pocit, že nás učí on viac ako my. Že som asi nestretla takého kolegu, ktorý sa vie tak sústrediť. A keby som mohla mať takú prosbu, tak by som chcela s ním natáčať viac ako so živými hercami. Vážení diváci a diváčky, srdečne vás pozývame do kina. Čakám vás a dúfam, že vás ten film zahreje. Já jsem se obecně od filmu Voda pro slony nedíval na žádný filmy, kde jsou zvířata, protože to velmi těžce snáším. A když jsem viděl film Marley a já, kde umřel ten labrador, tak jsem asi 3 dny brečel potom. Takže já jsem byl velmi potěšen, že si František vzpomněl na mě a že mi zavolal. Ale zároveň vlastně pro mě to kritérium toho, jestli to budu dělat, bylo, jestli tam zemře nějaký zvíře. Takže jsem se dozvěděl, že ne, tak v tu chvíli jsem to přijal. Ten příběh je o něco veselější, si myslím, než v té jedničce. Já jsem vycházel z toho, že Honza Jirásek tam ještě v té jedničce skládal nějaký motivy, které já tam občas variuju a používám, protože byla by to škoda, ty motivy jsou krásné. Moje podmínka je vždycky, že chci nahrávat s živým orchestrem. Já jsem sám muzikant a hrál jsem 14 let na housle, takže je to i pro mě taková povinnost dát muzikantu práci. Jsou dneska už fantastický samply, které se dají použít do nějakých jako seriálů a podobně. Ale když to má znít v kině, tak to je fakt jako zvuk, který to je nenahraditelný.